prostě žádné problémy, které nebudu sdělat, jen za stranu do hlavy. Prostě idioty. Neříkaj mi takhle, jo? Jinak víš, co tady hodám. No to cichu. Co mě voláte? Musíme vám musit tu zprávu o zapově. Jo, jaké do vám se pohledy? Je nás to líto, ale... Co jste? Sarp je... mrtvý. Uvnitř v práci, pátek 20.00.